Zálety pro vás dnes připravujeme na Jogfestu hor v Trutnově. Přivítám jogína a lektora Matěje Jurenku. A ještě než vlastně řeknu to základní, proč jsme se tady dnes společně setkali, chtěla bych říct, že na dnešní vysílání záletů jsem se úplně do detailu nepřipravovala a má to jeden zásadní důvod. Já se chci nechat vést. S Matějem budeme mluvit o jeho přednášce, která se jmenuje Strach jako příležitost k růstu. Budeme mluvit o rozvaze pohybu a já doufám a věřím, a proto tady Matěje mám, že si ujasním některé věci, kterým možná neúplně přesně rozumím a pro které bych chtěla najít ve svém životě nějaké vysvětlení. Posloucháte Zálety, od mikrofonu vás zdraví Alena Záhybnická. Český rozhlas Pardubice, rádio vašeho kraje. Na úvod Záletu obvykle říkám jméno svého hosta, dnes je to Matěj Jurenka. Také obvykle říkám, kde se narodil a jakou školu vystudoval, případně co je jeho základní profesí. U Matěje to mám dnes úplně jinak. Chtěla bych, aby mluvil on sám o sobě a svým hlasem a svými myšlenkami tak mluvil k nám všem, kteří posloucháte Český rozhlas. Poprvé v Záletech uslyšíte náš druhý, řekněme, mateřský jazyk. Uslyšíte z Matějových úst čistou slovenštinu. Tak jsem za to moc ráda. Dobrý den. Dobrý den. Krásně to zní a jemně. Jak vy vnímáte češtinu? Češtinu vnímam ako spriaznený jazyk a veľmi sa mi páči. Kdybyste měl na úvod říct nějaké slovo, které vám přijde v češtině nesrozumitelné a měli bychom vlastně kolegům, kteří nás možná poslouchají na Slovensku, to slovo přeložit. Já pak řeknu jedno slovo, které si myslím, že my v češtině složitě opisujeme. Tak váš tip z češtiny. Pampeliška, ale já už vím, že to je pupava. Dobře, já vím, že se špatně do češtiny překládá slovenské slovo napredovač. Respektive musíme použít několik slov, abychom význam toho slova dokázali správně přeložit. Tak co je to napredovať, kdybyste to vy měl vyslovit a popsat slovensky? Napredovať znamená nejakým spôsobom sa rozvíjať a rásť. Čiže napredovať znamená ísť smerom vpred. Já jsem začala mluveným slovem, jsme v rozhlase, ono mlčet tady úplně nelze. Když jsem si o vás četla, jak dlouho a platí to, jste nevypustil z úst slovo? 3 mesiace. Dokážete mi popsat, co vás k tomu vedlo a jaké bylo to první slovo, které jste potom použil? Možná poslední předtým, než jste začala na 3 měsíce mlčet. Prvé a posledné slovo si už nepamätám, ale inšpiráciou mi boli indickí jogini a ich cvičenie, ktoré sa v sanskrite nazýva mauna, teda mlčanlivosť. A pre mňa to bola určitým spôsobom skúška zdatnosti a chcel som vedieť, že či to zvládnem. Co drží Slováci? My jsme drželi bobříka mlčení. Neviem teraz, aký je ekvivalent v slovenčine. To držanie bobríka, to si pamätám ešte, keď sme boli jedna krajina, jeden štát. A je to nejakým spôsobom dať sám sebe sľub. Držať bobríka znamená dať si sľub. Jaký význam má téma slib ve vašem životě? Slib je určitým spôsobom záväzok, že keď niekomu niečo slúbim, tak vytváram si záväzok voči tomu, čo slúbim. Matěj Jurenka, posloucháte Zálety. Český rozhlas Pardubice, rádio vašeho kraje. Začaly Zálety, dnes pro vás natáčíme při příležitosti jogového festivalu, který se koná v Trutnově. Mým hostem je Matěj Jurenka. Kdo je Matěj Jurenka? Matěj Jurenka je ľudská bytosť a Matěj Jurenka ako osobnosť je človek, ktorý študoval psychológiu na Vysokej škole Komenského v Bratislave a okrem toho je to dobrodruh, jogín, umelec a ešte mnoho ďalšieho. V divadelní šatně je s námi i váš pes. Jemu velkou poklonu smekáme. Jmenuje se Lesan. Proč jste zvolil jemu takové jméno? Takéto meno som mu vybral preto, lebo je vlastne kríženec psa a vlka. Má prevažne vlčie gény a keďže ja žijem na strednom Slovensku
v lesoch, tak prirodzene mi prišlo pomenovať ho menom Lesan. To se v češtině a slovenštině nějak neliší. A vím, že se procestoval svět, Ázii, že jste byl v Číně, že jste byl v Indii. Víte, jak by se přeložilo k jeho jménu? Kdybyste potkal Inda, kdybyste potkal Číňana, jak byste řekl, že se jmenuje Lesan? Ja by som řekl, že sa menuje Lesan, ale keby som to mal nejakým spôsobom preložiť alebo vyjadriť ten význam toho slova, tak by som asi iba ukázal niečo divoké, lebo Lesan je divoký, je to divoké zviera, tak by som vlastne iba ukázal, že je to spojené s nejakým živlom divokým. A použil jste slovo živel, to mě jako meteorologa samozřejmě nesmírně zajímá a baví. Jak je důležité naši živelnost, a že ji v sobě bez pochyby všichni nějakým dílem máme, koordinovat proto, abychom byli schopni vytvářet to, co vlastně v životě vytvářet máme. Určite to je dôležité, lebo človek, ktorý nie je spojený so svojimi vnútornými živlami, tak len veľmi ťažko prejavuje svoj jedinečný tvorivý potenciál. A ak tento potenciál chceme vyjadriť a naplno sa spojiť so sebou a so svojou podstatou, tak si myslím, že mali by sme aj rozumieť úlohe živlov v našom živote. Dnes nevysíláme přímo z rozhlasového studia, jsme v šatně kulturního sálu UFO v Trutnově. Neřest, máte nějakou? Myslím si, že každý má nejakú neresť a moje neresti závisia asi od prostredia, v ktorom sa nachádzam a od ľudí, s ktorými zdieľam svoj čas. Niekedy to môže byť šňupací tabák, niekedy to môže byť nejaký dortík alebo niečo s cukrom. To mi teraz napadá najviac. Mým hostem je jogín Matěj Jurenka. Jsem ráda, že posloucháte Zálety. Mluvili jsme o neřestech. Víte, já si často v životě říkám, že, a vy jste zmínil například dorty sladké, že když něco v životě s ním schutí, je to pro mě lepší, než kdybych něco, co je obecně považováno za zdravé, snědla s odporem. Otázka, kterou vždycky kladl můj kolega ze sportovní redakce, skvělý novinář Oto Černý, byla jednoduchá, zněla, co vy na to? Takže, co vy na to? Môžem s tým súhlasiť, závisí od toho, že koľkokrát za sebou to človek opakuje a že či sám seba nechce oklamať, lebo poznáme aj takéto nejaké podvedomé vzorce, ktoré nás vedú k tomu, aby sme samých seba vodili za nos. Vy mě za nos dnes nevodíte. Ráda bych se zeptala na vaše cesty. Ono se dřív chodilo do světa, že jo? Tak se to říkalo. Pošleme děti do světa, i hloupej Honza šel do světa. Nabídne nám to odstup od toho, co prožíváme v místě, kde jsme se třeba narodili, nebo kde jsme se rozhodli žít. Čím bylo to ono jít do světa pro vás, Matěj? Keď som bol mladý, čo teraz nehovorím, že som starý, ale začal som cestovať, keď som mal 17 rokov, tak som vlastne svoje výlety do sveta na začiatku vnímal asi aj trošku ako útek od reality, ktorej sa mi nechcelo čeliť, keďže som vlastne v tej 17-ke ešte žil s rodičmi a oni mali nejakú predstavu o tom, ako by som podľa nich mal žiť a žili sme v malom byte, otec, mama, sestra a ja. A mňa to tam prestalo baviť, tak som si povedal, že chcem odtiaľto uísť čo najďalej, aby som nemusel čeliť nadvláde mojich rodičov. Když jste se pak vracel zpátky domů, o co jste přišel chudší, obrazně řečeno, a o co jste přišel bohatší? Tak vždy som prišiel chudší o pár kilo, to nemôžem zaprieť. A bohatší som určite prišiel o mnohé vzácne a cenné skúsenosti, ktoré som pobytom v zahraničí nadobudol. Je ťažké vybrať si tú najcennejšiu, ale vždy by som vypichol ako najcennejšiu skúsenosť v mojom živote je cesta seba spoznávania, teda, že kto som. Nie len kto je to Matej Jurenka, ale že čo je to život a čo je za tým. Co nejpodstatnějšího? Tohle je často kladená otázka, ale já si ji dovolím položit, protože každý host je výjimečný. Co nejdůležitějšího jste se v životě možná svým způsobem mimo komfortní zónu sám o sobě dozvěděl? Ja som sa o sebe dozvedel aj to, že nikdy neuniknem sám pred sebou. Napríklad to bolo vzácne poznanie.
a takisto som sa dozvedel o sebe, že som láskavý a milujúci človek. A že je důležité, a ač to může znít nějak na první pohled možná trochu sobecky, že je důležité mít rád sám sebe? Určite. Lebo pokiaľ nemáme radi samých seba, tak proste je veľmi náročné tú lásku rozdávať. Věříte v to, nebo chápete to tak, možná věřit nebylo to správné slovo, a chápete to tak, že když dlouhodobě hodně rozdáváte, můžete být o to, co rozdáváte, sami ochuzeni, a ptám se spíš z toho důvodu, jakou najít pak cestu toho, abychom to zase k sobě dokázali vrátit, to, co jsme rozdali možná přes příliš. Tak dá sa to odlišiť, že jedna úroveň je materiálna a tá druhá je energetická, že keď mám veľa peňazí, tak môžem si dovoliť tie peniaze rozdávať s nejakým konkrétnym zámerom a podporovať nejakých ľudí. A tá druhá energetická takisto, že keď mám v sebe veľa úcty, tak tú úctu môžem prejavovať, keď mám v sebe veľa lásky, tak tú lásku môžem prejavovať. A když nám dojde? Keď nám dojde, tak musím ju zase načerpať. Inak sa to nedá. Nedá se to ošidit, nedá se to přičarovat. Musíme tolik, kolik jsme dali, zase sami v sobě najít. A jaká je na to cesta? Za mňa cesta je mimo tento hmotný svet, čo sa týka tej energetickej úrovne, čiže spojenie s dušou, spojenie s vesmírom a spojenie so stvoriteľom. Každý si musíme vytvoriť svoj osobný, jedinečný vzťah s tým, čo nás presahuje. Máte třeba nějaký konkrétní příklad toho, jaký vztah a co je to, co nás může presahovat? Protože se potkáváte prostě s lidmi, nabýváte zkušenosti i díky nim. Áno, naberáme skúsenosti skrze ľudí, ale keď sa pýtame, že kto sme a z akého zdroja vyviera naša životná sila, tak potrebujeme po tej odpovedi pátrať, že či sme sa tu ocitli na tomto svete iba náhodou, či je to všetko nejaký súhrn nejakých okolností, alebo či to má nejaký hlbší význam. A práve pri pátraní toho hlbšieho významu alebo po tom hlbšom význame si potrebujeme každý sám odpovedať, že existuje nejaká duša, existuje nejaký vyšší žád, poriadok, existuje niečo, čo je mimo tento svet. Je to takové trošku otřepané čerpat energii. Kde ji máme hľadať? Môžeme ju hľadať napríklad v prírode, lebo mňa osobne dobíja príroda, ale môžeme ju hľadať aj v zdravých medziľudských vzťahoch. A v tom si myslím, že je tedy zakopaný pes? Myslíte? Myslím si, že jo. Myslím si, že vztahy jsou nedílenou součástí. Prostě nejsme tu sami. A možná v okamžicích, kdy sami z nějakého důvodu si třeba připodáme, přestože jsme mezi mnoha lidmi, takže je to bohatá vnitřní zkušenost, která nám může pomoct. Určitě, souhlasím. Matěj Jurenka, posloucháte Zálety. Český rozhlas Pardubice, rádio vašeho kraje. S Matějem Jurenkou, jogínem, si dnes ráda povídám o dalších dimenzích našeho bytí na téhle planetě. I tak to můžeme snad nazvat, alespoň doufám, že si tak, Matěji, připadáte v rámci našeho rozhovoru. Áno, obidvaja sme ďalšia dimenzia nášho bytia. Pojďme teď k rozvaze pohybu. Čtu. Dynamická sestava, která propojuje dechová cvičení, inverze, záklony, předklony i balanční asány. Praktická a hravá kombinace, která rozvíjí nejenom tělo, ale i vnitřní stabilitu. A já si právě myslím, že o té vnitřní stabilitě to všechno je. Áno. Od vnútornej stability sa odvíja to, ako sa cítime v rôznych životných situáciách a to, ako rýchlo sa vieme upratať v tých životných situáciách. V slovenčine vlastne rozvaha znamená vedomé prepojenie so svojím stredom a to si môžete predstaviť, ako keď kráčate po lane a nakláňate sa do jednej alebo do druhej strany a presne musíte poznať hranice svojich síl, lebo keď ich nepoznáte, tak padáte z lana. V bežnom živote sa tieto sily prejavujú ako príťažlivosť a odpudivosť. Keď sme príliš niekým alebo niečím priťahovaní, tak
prepadáme zo svojho stredu a ťažko sa nám do ňoho návracia. Rovnako, keď nás niečo v živote príliš odpudzuje a vyvoláva vo nás príliš veľký odpor, tak sa tiež veľmi ľahko môže stať, že strácame svoj stred. A slovo pohyb je v podstate vyjadrením zmeny, lebo každý deň je iný, dokonca aj každý okamih je iný a vlastne prejavom tej inosti alebo inakosti je ten pohyb a preto som zvolil slovné spojenie rozvaha pohybu, lebo v tom pohybe, v tej zmene potrebujeme mať tú rozvahu. Dokážu si představit dynamičnost sestavy, dokážu si představit záklon, předklon a nějakou balanci. Ale když se řekne inverze, meteorolog má jasnou představu o tom, že je to obrácený průběh čehosi, například teploty s výškou. Tak co je inverze v józe? Inverzia znamená, že visíte hlavou dole, napríklad pri predklone, keď stojíte na nohách a padnú vám kľúče a vy sa musíte zohnúť, tak vlastne otočíte hlavu dole. Čiže vlastne telo sa tiež začne iným spôsobom prekrvovať a začnú sa diať určité zmeny v tom tele. A preto sú pre nás vlastne inverzie aj také dôležité, lebo väčšinu času trávime buď v stoji, v sede alebo v ľahu a len veľmi málo času trávime vlastne otočený hlavou dole. Čiže inverzie môžete si predstaviť aj stojku na hlave alebo stojku na rukách. S Matějem Jurenkou, jogínem, si dnes ráda povídám. Setkal jste se vy osobně někdy s nějakým fyzikálním procesem, o kterém máte pocit, že je jakoby jasně daný, jasně vysvětlený, ale vaše energie vás osobně, vašeho cvičení, vašich meditací, vašeho setkávání se samou samým, tuhle jednoduchou fyzikální teorii vyvrací? Fúha, takto konkrétne neviem, či viem odpovedať, ale určite som presvedčený o tom, že čas prúdi z minulosti do budúcnosti iba na jednej úrovni bytia a všetky fyzikálne zákony platia iba na jednej konkrétnej úrovni reality. Pokud překračujeme hranice prostoru, našeho vnitřního vnímání prostoru, můžeme se dostat do průšvihu? Určite. Môžeme sa dostať do průšvihu aj tým, že zanedbávame svoje duševné zdravie. Lebo keď máme halucinácie, tak žijeme v úplne inej realite, ako keď sme napojení na každodenný život. Na nějaké receptory, které k nám přichází. Jaký je váš základní, teď myslím osobní receptor, kudy přijímáte? Odkiaľ príjmam čo? To, co považujete ve svém životě za důležité. Fúha, tak ja rozlišujem akoby vnútorný a vonkajší priestor a ten vnútorný priestor, tak tam je dôležitý pre mňa môj dých, čiže príjmam čerstvý vzduch a s tým vzduchom, keďže už to slovo vzduch obsahuje slovo duch, čiže v podstate akoby rozširujem a ozdravujem svojho ducha tým, že dýcham. Potom sa spájam so svojím srdcom, lebo viem, že v srdci sídli moja duša napríklad. Tam môže sídliť aj v iných orgánoch, ale v srdce dá sa tak povedať, že v srdci sídli láska a emócie. No a z vonkajšieho sveta, tak to už ako som povedal, že pre mňa je inšpirujúca príroda a vzťahy s ľuďmi, ktorí si vážia moju energiu a ktorí ma majú radi, odtiaľ príjmam inšpiráciu. A Matěj Jurenka, posloucháte Zálety. Český rozhlas Pardubice, rádio vašeho kraje. S Matějem Jurenkou dnes moc ráda mluvím v Záletech. Mluvíme o energiích, o růstu, o životě, mluvíme o uklidnění, mluvíme o tom, proč můžeme nacházet energii třeba v lese, proč ji čerpáme ze vztahu s našimi blízkými. Dovolím si citovat ještě téma, Matěji, vaší přednášky. Strach jako příležitost k růstu. Píše se tu, že v tom úvodním slově, že strach je emoce, se kterou se setkáváme všichni, souhlasím, často bývá nepříjemná, samozřejmě taky souhlasím. Co když se na něj, myšleno na ten strach, podíváme jinak, jako na šanci? Dovysvětlíte mi, vedete nás do tématu vaší přednášky? Môžem sa o to pokúsiť, tak strach je veľmi dôležité si zvedomovať, lebo pokiaľ si ho nezvedomujeme, tak môže nás ovládať skrze naše nevedomie alebo podvedomie
a keď je strach zvedomený, tak môže nám pomôcť načítať rôzne toxické vzorce, ktorými sme naprogramovaní, ako napríklad seba poškodzovanie alebo nedostatok seba dôvery a rôzne iné. Čiže strach nám môže pomáhať odpojiť sa od škodlivej minulosti. Řekl jste, že jsme naprogramováni na toxické prvky v našich životech? Pochopila jsem správně? Prirodzene každý z nás dedí vzorce našich rodičov a častokrát tieto vzorce alebo tieto programy vlastne v sebe obsahujú aj určité nastavenia, ktoré naši rodičia používali alebo naši prarodičia používali k tomu, ako riešiť danú životnú situáciu. A napríklad, keď je tým programom vyhýbavosť, že lepšie je sa vyhýbať problémom, alebo niekedy je lepšie oklamať a rôzne iné vzorce, tak pokiaľ my si to osvojíme, môže nás to negatívne v živote ovplyvniť. A to je o tom, řekněme v úvozovkách, vytahování kostlivců ze skříní, potažmo 13. komnatách, které bez pochyby každý v sobě nějakou máme. Čtu tu, že na závěr přednášky naladíte atmosféru nebo navodíte atmosféru hudbou na, a teď mi poraďte, handpan. Môže byť handpan. Tak jenom popište mi, co zazní a jak a proč? Vnímam, že sú to tóny mojej duše. To znamená, že niektoré veci sa dajú povedať slovami, ale slova majú obmedzený význam, kdežto vlastne hudba nemusí mať ani význam, že ten význam dáva tej hudbe každý sám a ja vnímam, že hudba je prepojená viac s takou ženskou energiou, s emóciami, kdežto slova sú prepojené viac s mužskou energiou, teda s tým významom. Matěj Jurenka je mým dnešním hostem v Záletech, slovenský jogín, průvodce duší, taky léčitel. Jedna otázka, která vždycky padá na závěr každého záletového rozhovoru, je otázka, kterou klade umělá inteligence. A já si myslím, že v našem případě by to mohlo být obráceně. A chci se zeptat, na co by se Matěj Jurenka chtěl zeptat umělé inteligence? Chtěli by se vůbec Matěj Jurenka s umělou inteligencí bavit? Jako mluvit s ní ve smyslu, nemyslím bavit jako zábava, i tak by to mohlo být interpretováno, ale mluvit. Nemám problém baviť sa s umelou inteligenciou. Mám aj už nejakú predstavu, že akým spôsobom sa tá umelá inteligencia bude vyvíjať a čo sa jej potrebujem spýtať, tak to sa aj pýtam, keďže v telefóne mám chat GPT a keď niečo potrebujem sa ho opýtať, tak sa ho opýtam a závisí to vždy podľa toho, čo potrebujem vyriešiť v daný okamih. Zajímá mě ještě slovíčko důvěra. Já ji v informace od umělé inteligence často nemám, pokud narazím na nějaký obor, o kterém mám nějakou povědomost, tak tam často najdu něco, co není pravdou, takže nemám tu důvěru. Jaký je pro vás význam slova důvěra? Ja vnímam, že dôvera je základným stavebným kameňom bezpečného priestoru, čiže ak sa chceme cítiť spolu bezpečne, tak vlastne potrebujeme si navzájom spolu vytvárať dôveru a to sa nedá, že to robí iba jeden a druhý to nerobí, lebo to potom nikdy nevznikne. Čiže dôvera je schopnosť otvárať sa vzájomne
a takisto byť spojený s vlastnou zraniteľnosťou, lebo pokiaľ už ideme do hlbokej dôvery, tak nedá sa to bez úprimnosti k samému sebe. Je to nepatřičné, ale řeknu to. Mluvil jste mi z duše. Tak za to moc krát děkuju. Matěj Jurenka byl mým dnešním hostem v Záletech. Já moc děkuju za to, že jsem s důvěrou prošla tématem, které mě nesmírně zajímá a doufám, že v důvěře ve mně jste byl během našeho rozhovoru i vy. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých poslucháčov. A krásnou neděli s důvěrou v Český rozhlas přejeme i vám. Tento pořad si můžete znovu poslechnout v našem audioarchivu na webu pardubice.rozhlas.cz.